10. Šesté místo domácí Trojemovice A 15589. Páté místo Lesní Olbrechtice 15439. Je tady zástupce? Hoši, než je to propijete. Páté místo, čtvrté místo Prchalov A 15288. Ano, Bonec Kránovic. Třetí místo Výškovice, okres Nový Jičín, 14711, a to je velké překvapení. Michale, pěkné. Bronzová příčka patří Hilutým ze Svinova, takže kluci ze Svinova předal opět, ano. Barťas. Krásný čas, 14703. 14703. No a jako vítěz a putovní pohár ne poprvé si odvezou nikdo jiný než opět Prchalov. Prchalov B, a to časem 14,601. Gratulujeme. Nejrychlejší čas dnešního dne